ty si dávno, kam paměť času nesahá, žili na zemi moudří bílí havraní. Pro zábavu si různé příběhy, pověsti a pohádky vyprávěli. Jeden z nich uměním svým vypravičským nad ostatní velmi vynikal a tak ho jmenovali pohádkovým králem. Jenže tomu bylo málo a tak se mu muselo začít říkat jeho veličenstvo pohádkový král. A později jeho slovutné veličenstvo král všech havranů, pohádkový císař. A jak se naparoval a nafukoval, toť hanba vyprávět. Jednoho dne se tak nafoukl, že začal stoupat k nebi. Stoupal výš a výš, až vystoupal k samotnému slunci, kterému peří sežehl. A jelikož změnil barvu, museli se všichni havrani převléci do černých šatů, aby stejně jako on vypadali. Pouze jeden jediný se převléci nechtěl a létal dál celý bílý. To se však jeho slovutnému veličenstvu vůbec nelíbilo. A tak nezaklel do říše snu. Odtud se každou noc vrací a koho najdu v postýlce se zavřenýma očima, toho vezmu s sebou do čarovné říše, kde mu celou noc příběhy, pověsti a pohádky vyprávím.